Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Ondřej Hlad a vítejte u dalších zpráv. Prosím, připravte se. Dnes se podíváme na sport, podíváme se za počasím a speciální překvapení zjistíte až nakonec. Ale teď počasí. Takže v pondělí by měla teplota být kolem 3 stupňů. V pondělí můžeme očekávat sněhové přehánky, můžeme očekávat i studený vítr a někde může i pršet. Například ve Středočeském kraji, pak by mělo pršet ještě v Plzeňském kraji. To je asi tak všechno. Jinde by mělo jinak sněžit až na Moravskoslezský kraj, kde bude zataženo. Pozítří, neboli v úterý, už by měly být tabulky trošku jiné, protože, jak opět můžete vidět na mapě, tak už by mělo více sněžit na více místech a už se dostáváme i do minusových stupňů. Tak tohle bylo počasí a my jdeme na sport. Jako první se podíváme opět jako vždycky na biatlon. Dnes se v Östersundu konaly další biatlonové závody. Na prvním místě se umístila Vitociová z Italska. Dnes se nedařilo i třeba Markétě Davidové. Češky vůbec se nemohly prosadit, i když Markéta Davidová v určitém momentu byla i na druhém místě. To bylo všechno s biatlonem a my se jdeme podívat na českou Fortuna ligu. S krásnými 16 zápasy se SK Slavia Praha blízká na prvním místě, hned za ní je v patách Sparta Praha, která má jenom o bod méně. Ale pak už jsou tu významné poklesy a to až o 10 bodů. Na třetím místě je Sigma Olomouc se ztrátou 11 bodů a za ní hned Viktoria Plzeň. To byly první 4 příčky. To byl sport a my jdeme na další překvapení. Takže, nejdřív vám řeknu, jestli někdy budete dělat perníček podle internetu, anebo budete dělat tento perníček, tak přesně tento perníček my s babičkou děláme strašně rádi, babička nám ho dělá, on je to strašně dobrý. Množství na 100 gramů samozřejmě, tak kalorií je to neuvěřitelných 356, tuku to má 16 gramů, nasycené mastné kyseliny 4,1 gramu, sacharidy těch je 49 a pak bílkoviny těch je 3,9. Je v tom i vitamin C, což je žádná celá 1 mg, je tam i železo, takže pánové. A teď si k něm řekneme i nějaké zajímavosti. Jedna z častých otázek na Google je, jak vznikl název perník. Pepř dal vzniknout slovu perník původně peprík. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbily tyto krásné zprávy, které za nic nestály za moc. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, tak dejte like a čau. Dobře, je to tam. So, skip up to us to be a chat.